U starých hrubenek je často taková výzva, že máme třeba docela zachovalou stavbu, ale máme tam několik trámů, které jsou vyhnilé. Často to bývají ty spodní trámy, které často ležely jenom na nějakých základech z kamení a z jílu, bez jakékoliv hydroizolace. A většinou právě tenhle ten první trám je vyhnilý. Obrovskou výhodou toho systému, těch hrubených staveb, je, že my můžeme vlastně s jistou dávkou šikovnosti a zkušenosti vyměnit víceméně jakýkoliv trám na té stavbě. A často se to děje právě u těch spodních trámů. Je dobré, než vůbec začneme do té stavby zasahovat, mít vlastně zmapovanou celou tu stavbu, udělaný nějaký posudek. A často může být těžké rozhodnutí, které trámy vyměnit a které ne. Jestli už teda ten trám je na výměnu, nebo jestli ještě může zůstat, tak to je takové, to může být časté dilema, těžké rozhodnutí. A další věc je, jaký vlastně tahle ta výměna bude mít vliv na ten interiér. Protože často ty hrubenky jsou nebo byly nějak zabydlené, mají v podstatě ještě pěkný interiér. A když si vezmeme, že takhle najednou vytáhneme dvě klády z té stavby, nebo dva trámy, tak se samozřejmě může něco stát i v tom interiéru. Což někdy se podaří jako nějak šikovně to z toho dostat, aniž by člověk narušil ten vnější podklad, ale pokud je to nějaká omítka na rakusu, tak to je víceméně nemožné. Máme to vlastně jde na záběru z rekonstrukce hotelu, kdy vlastně na těch trámech zevnitř byl ještě nabité nějaký dřevěný obklad, tak tam to bylo možné, že jsme vlastně ten trám nějak vykuchali ven a vůbec jsme nepoškodili vlastně tu vnitřní vrstvu. Ale tohle právě všechno chce zvážit, ale pokud ten trám je prostě úplně vyhnilý, tak nám nic moc jiného nezbývá. Často jde vidět nějaké takové řešení, že se prostě vydlabalo to zhnilé dřevo a potom si to dozdilo cihlou, ale tam si potom musíme dávat pozor, ať nám z toho nevznikne nějaký slepenec prapodivných věcí, takže je to pořád o tom záměru celé té stavby, kdy je určitě lepší všechno dvakrát promyslet a tohle bude spíš téma na nějaké další video, kde vlastně jenom se zabývat tím vlastně, jak postupovat, pokud vlastně máme takovouhle starou stavbu, kde nám padá střecha, bortí se základy a jsou prohnilé stěny, tak vlastně co s tím, asi to má vůbec smysl zachraňovat.